Filip Seman, jeden z nejzkušenějších útočníků Dukly Jihlava, bude hodnotit letní přípravu. Filipe, jaká byla letošní letní příprava? Tak byla jiná, že oproti loňským přípravám, to všichni ví. Pro mě rozhodně příjemnější, protože tu posilovnu mám radši než běhání do dlouhých tratí a než kolo, takže já jsem rád za tu přípravu a věřím, že i na ledě to bude poznat, co se týče mančaftu a připravenosti, že to bude dobrý. Pocituješ na sebe nějaké změny za těch 6 týdnů? No tak postupně ty změny, že člověk cítí v té posilovně, že zvedá víc, větší váhy, víc opakování zvládne a i ta regenerace se lepší s postupem té letní přípravy. Musel si během přípravy nějak změnit například jídelníček, stravovací návyky, denní režim a tak podobně? No, tak letos jsem to trošku upravil oproti předešlým rokům, ale ono vždycky přes tu letní přípravu člověk se musí víc zaměřit na ty doplňky stravy, protože tím, jak to je náročnější, tak to nezvládá. Nebo je to mnohem těžší jenom dostat jenom z té obyčejné stravy, jo? Takže ty přípravky, jako různé doplňky a takové, no, spíš. Teď nám skončila letní příprava a čeká nás 3-týdenní dovolená. Jak ji budeš trávit? No, trávit budu s rodinou, nejspíš v Havířově, maximálně někde u nás v republice na nějaký prodloužený víkend nebo takhle. Díky. Letní přípravu Dukly Jihlava bude hodnotit útočník Jiří Severa. Jiří, jaká byla ta dřina v posilovně 6 týdnů? No, tak zajímavý. Byla to pro mě novinka, nebo pro všechny vlastně, a jsem za to rád, protože pro mě běhy to bylo nepříjemný a tak jsem zvědavý na ledě, no, jak se to ukáže. Doufám, že to bude dobrý. Takže pro tebe je lepší dřít se v posilovně, než třeba jezdit na kole nebo plavat? Tak plavat to mi zrovna nevadí, ale ty běhy, no, to bylo pro mě minulý rok hrozný, a takže jsem za to rád, no, že radši se budu dřív posilovně, než běhat. No. Teď nás čeká další fáze léta, což bude dovolená 3 týdny. Co budeš dělat během té doby? Tak chystám se na dovolenou do Chorvatska, už po 10. za sebou, takže na to se těším, a jinak mám, nevím, no, budu nějak po dovolený se budu dávat nějak dohromady a trénovat začnu a pak už na let. No. Díky, ať se daří.